Máková příjemně si cenu přebírá přímo z vesmíru. Vesmíre, klidně to příjemně komentuj. Přichází můza, hlaví Radima Špačka, říká mu tvoř v dětských rolích nadále. Ano, Radimovi se to líbí, to pro něj stejně teplé, jako byla to slova u Třešňákové. Do další tvorby je to všechno možné a inspirativní. Radim Špaček začíná děkovat, trošku si s tou a říká nám, co si myslí o světě. Oceněný dnešního večera Radim Špaček. Dobrý večer, děkuju moc. A můžu bát se všem, kteří tohle cenu ještě nemají, aby se jí taky jednou dočkali. Ale těch dětských herců bylo docela dost, takže já si myslím, že to jsou dočkali. Ale já v souvislosti si vzpomínám na svoji kariéru dětského herce, tak mnohdy jsem byl v situaci, kdy jako dětský herec jsem byl schopen tu scénu zrežírovat daleko líp než ten dotyčný režisér. A proto bych navázal na krásná slova Helen Mirren z Karlových Varů z festivalu, kdy bojovala za to, aby bylo více režisérek. Já si prostě myslím, že tady co režisérky, ale tady scházejí dětský režiséři. Já si opravdu myslím, že tohle zvlášť hlavně teďka, jak mám zprávy, já tam nejezdím na ty festivaly zbytečný a takhle. Ale co mám zprávy, tak je tam třeba strašně moc k tomu o pedofilii. A to si myslím, že měli to čas zajímavé ty herci, já si myslím, že tam je režiséři, že tam je nějaký stáčí. Tak jenom více dětských režisérů. Já si myslím, že i vesmíru a tím světu a tím tomu filmovému světu